České divadlo je symbolem národního probuzení lidu, jeho lásky ke kultuře slova, hudby i výtvarných děl. Mnohotvárné proměny života, odehrávající se na jevištích, přitahují svým nenapodobitelným kouzlem miliony diváků. Věrným a nezastupitelným průvodcem na cestě za divadlem je kniha. Vztah dramatického umění a literární tvorby je více než sesterský. Platí to zejména o českém divadle a české knize. Literatury s divadelní tematikou je mnoho. Z ní se čtenář dovídá o divadelním umění minulosti i současnosti. Četba mu pomáhá hlouběji chápat historické souvislosti a zákonitosti a tak lépe porozumět a procítit představení, na které přichází. Vědecky fundované texty odhalují významný podíl českého i světového divadla na přeměně světa, na uskutečňování humanistických ideálů jeho tvůrců. Vybudování Národního divadla bylo věcí 100 000 prostých lidí, mohutnou národní manifestací. I soudobá česká literatura věnuje pozornost tomuto stánku umění, který postavil národ sobě. Ve Zlaté kapličce vystupovala řada skvělých herců, zpěváků, baletních mistrů. Pro Národní divadlo tvořili nejlepší čeští spisovatelé, hudebníci, výtvarníci. Výtvarná výzdoba všech prostor Národního divadla se stala neodmyslitelnou součástí české národní kultury. Je natrvalo zachycena na dokonalých reprodukcích uložených v mnoha knihách. Čtenářům se tak zpřístupňuje a přibližuje. Mohou se k ní kdykoliv vracet. Většinu významných osobností českého divadla minulosti je dnes možno oživit už jen zapsanou vzpomínkou, reprodukovanou fotografií. O slavných postavách promlouvá řada hodnotících studií a životopisných románů. Přibližují současnému čtenáři velké zjevy minulosti našeho dramatu i operní scény. Česká nakladatelství znovu a znovu vydávají dlouhou řadu hereckých memoárů, medailonů a jiných dokumentů z divadelního světa. Tato díla poutají mimořádný zájem čtenářů a bývají zpravidla rozebrána, jakmile výjdou. Velká péče je věnována obrazovému doprovodu, ilustracím či dokumentárním fotografiím.
Barevné i černobílé reprodukce divadelních dekorací a kulis pomáhají evokovat atmosféru jednotlivých inscenací. V mnoha případech to jsou jediné doklady rozsáhlé a originální tvorby českých divadelních výtvarníků. Ve světové jevištní tvorbě je česká scénografická škola významným pojmem. I do zákulisí, mezi divadelní techniku a do hereckých šaten nahlíží Česká kniha. V našich odborných nakladatelstvích vycházejí systematicky specializované monografie věnované nejrůznějším aspektům divadelní tvorby, odborné publikace a učebnice, které zprostředkovávají předávání zkušeností z divadelní praxe. Ani na nejmenší diváky česká nakladatelství nezapomínají. Vedle divadelních her pro děti se vydávají metodické publikace určené tvůrcům dětských divadel i širokému okruhu amatérských loutkářů a zejména mládeži, školním a pionýrským divadelním kroužkům. Řada učebních textů a odborných knih je věnována přípravě divadelního dorostu. Stejně vysokou nožky. Šenko, vytoč levou nohu teď. Pozor, nechte místo pro zadní. Stejně pordebra. Štěpánko, vytoč nožku. Svou literaturu naleznou jak adepti baletního umění, tak i budoucí pěvci operních scén. Máš to už promyšlený nějak vokálově, Lando? Teoretické studie a metodické učebnice jsou určeny nejen studentům konzervatoří a Akademie muzických umění. Stůj pořádně. Dobře. Dobře, Martine. Ještě jednou. Martino, přistup blíž a ty se jí koukej do očí. V divadelním studiu, kde zkoušejí studenti herectví a režie, se potkáváme s odbornou divadelní literaturou. Jsou to knihy, které můžeme nalézt všude, kde se hovoří a přemýšlí o divadle, v ochotnických kroužcích, ve školách a knihovnách a u všech hlubších zájemců o divadelní teorii. Obsahují nejvýznamnější statě českých i světových autorů. Omlouvám, paní Forestová. Ahoj, Emilie. Ahoj. Ten referát se ti povedl. Ve studovnách mnoha vědeckých ústavů stále vznikají nová literární díla, vyplývající z umělecko-historického bádání zaměřeného k divadlu. Tyto práce průběžně vydávají česká nakladatelství pro poučení čtenářům i jako hold divadelnímu umění socialistického Československa. K 100. výročí otevření Národního divadla byl vyhlášen Rok českého divadla. Do řady kulturních akcí přinesla i Česká kniha svůj vklad.